Paříž. Pokud bych měla vyjmenovat 5 slov, které si spojuji s touto metropolí, na předních příčkách hned po slovech móda, glamour, chic by také bylo vyřčeno slovo Montmartre. Stejně jako je nezaměnitelná atmosféra pražských uliček Malé strany, má své jedinečné kouzlo právě Montmartre a jeho okolí. Červený mlýnek Moulin Rouge na vykřičené ulici plně podivně zajímavých lidí. Edith Piaf s kloboukem zpívající tak krásně, že to až vhání slzy do očí. A do toho malá Amélie a její červený baret, rozcuchané vlasy a bláznivé boty. Film Amélie z Montmartre je má srdeční záležitost. Když jsem stejně jako Amélie ve filmu procházela ulicí Le Pic, koupila jsem si červený baret, který zdobil také její hlavu. Prostě to tak mělo být. Chvíli jsem byla Pařížankou, ale srdcem budu Pařížankou tak trochu celý život.